Ahoj, moje jméno je Olga Lumová a dneska tady mám pro vás Q&A, takzvané otázky a odpovědi. Zkusím odpovědět na vaše otázky, jak jsem slíbila, jsou to otázky z Instagramu. Jaký byl tvůj nejhezčí den v životě? Tak nejhezčí den v životě je každý den, když se něco povede, když dodělám písničku, vydám klip nebo máme dobrý koncert. Ale jinak samozřejmě narození mojí ségry, bráchy, to byly nádherný dny. Tak jako myslím si, že fakt jsou to tyhle silný momenty s tou rodinou, no. Krásný Vánoce, narození neteře a možná den, kdy jsem měla tiskovku v Dakaru, protože to takový vysplněný sen, a taky, když jsem získala první filmovou roli, taky den, kdy Karel Gott přišel na můj koncert a řekl si o společný duet, den, kdy jsem předskakovala před Pink a pokecali jsme zákulisí, to jsou takový ty jako zajímavý dny. O čem je píseň Vás po boku? Píseň Vás po boku je o mojí rodině a o té chvíli, kdy jsem byla během covidu na návštěvě u rodiny. A oni už museli odjet, někam jeli něco zařizovat na Muginy. Já jsem zůstala sama na celý roubence a měla jsem jít do Prahy a tak se mi strašně nechtělo. A tak jsem si říkala, kam já jako furt jezdím. Že už jsem nechcela nikam lítat, jo. Že jsem si jako uvědomila, že vlastně mi bylo a je nejlíp s nima, s těma mýma blízkýma, že jsem za to tak vděčná, že jsme tam měli ty krásné chvíle a oni pak přijeli, vrátili se a já jsem byla ráda, že jsem tam zůstala. Takže o tom je ta píseň. Jakou by si dala radu začínajícím zpěvákům? Bože, já nevím. Prosím vás, naučte se mluvit přirozeně. Ne jako já v tomhle rozhovoru. Nechtějte být dokonalý, jako já v tomhle rozhovoru. Nechtějte všechno hned, ale prostě nebojte se vydat i jakoby jenom demáček a pouštět to lidem a předělávat a nebojte se jít za někým lepším, kdo vám to pomůže zlepšit, takže jít za těma nejlepšíma, protože ty jsou tady od toho, jak se říká, jak říkal Steve Jobs, to mě baví a myslím si, že se tím řídím. Ti lidé, kteří vymysleli věci kolem vás, nebyli o moc chytřejší, než jste vy sami. Jaká je tvoje nejšílenější historka z koncertu? Můj nejbláznivější zážitek z koncertu byl asi, když jsem teď před nedávnem spala z pódia. Jako nebyl to tak brutální pád, jako pár Marka ztracenýho, ale taky jsem byla v šoku, protože jsem skákala z pódia a tam převyšoval takový banner, ten okraj nahoru, on byl na gumičkách, takže já jsem skočila, aby se zahákla z nohy za ty gumičky a spadla jsem na čumán i s tím mikrofonem, jo, a to byl dost bláznivý zážitek. Ty máš někdy i 4 koncerty denně, jak to zvládáš? No, já nevím, jako, když se takhle zamyslím, tak to nechápu, ale když se to děje, tak jsem za to šťastná. Jako, mě to hrozně baví, naplňuje a je to pro mě neuvěřitelné. Já někdy jako, si říkám, že celý den můžete prokoukat u filmů, že miluji koukat na filmy, miluji fakt koukat na filmy, ale hlavně proto, že by mě bavilo i jako točit filmy. Jo. Já pro nás jako inspiruju a hrozně mě to baví, ale si říkám, člověk prokouká celý den v posteli a pak za jeden den objedete půl republiky a zvládnete 4 koncerty, to je neskutečné, jak je ten čas jako relativní a jak se dá udělat fakt hodně věcí za pár dní. Jaké vlastnosti si sama na sobě nejvíc vážíš? Wow, to je zajímavé, jaké vlastnosti si sama na sobě vážím. Tam je jako, já si myslím, že jsem dost jako líná a mrzí mě to hrozně. Přestože jako všichni ostatní mi říkají, že jsem strašně produktivní, ale já nedokážu ty věci, já už je vytvořím, už je mám hotový. A kvůli tomu, že se mi tam nelíbí třeba jedna věc, nebo mě napadne, že bych tam ještě něco dodělala, tak to nechám třeba rok v šuplíku a nemůžu si pomoct, nedokážu to vydat, já nevím, co to jako je. Perfekcionalismus. Je to asi perfekcionalismus, ale je to, mám prostě připravený v šuplíku 6 videoklipů, co na to říct. Otázka vlastně byla na pozitivní vlastnost a já jsem začala tou negativní, hodně negativní, tak počkej. Pozitivní vlastnost je, že mám ráda lidi a ráda pomáhám. To mě fakt naplňuje a jako má to pro mě větší smysl, než pomáhat sama sobě nebo pracovat na sobě. A vlastně to, že se snažím třeba jakoby dosáhnout lepšího třeba videoklipu nebo lepšího kariérního postupu, tak je to vlastně jenom proto, abych mohla pomáhat na to víc lidem. Takže možná to celý nemá smysl a mohla bych jí pomáhat všem rovnou. Jo. Ale já jsem vždycky měla pocit, že jako, aby si mohla pomáhat jako více lidem a víc, tak potřebuješ být jako třeba známější a potřebuješ mít víc peněz, abys pomohla jako více lidem. A aby jako to bylo snažší.
A to je nějaký takový kolečko, který se mi jako zaciklilo, ale někdy pak samozřejmě zjistím, že stačí málo, někomu člověk mohl pomoct. A někdy se to zase vyplatilo, třeba že už mě třeba někdo znal a věděl, že jsem opravdu optimistický člověk a pomohl mi s tou prací na někom dalším. Je nějaké pořekadlo, které říš? Jo, moto nebo pořekadlo, no. Na co myslíš, to dostaneš? Asi. Na co myslíš, to dostaneš? A co ještě pořekadlo? Staň z postele a koukej makat. Chodím tak dlouho fetchballem do lesa. No, se to je jako jak ty to ale chápeš? Já to přetočím právě. Ale jakoby já vlastně ve finále tam chodím i s tím utrženým. Žbánem. Když se to ucho utrhne. Já tam furt lezu do toho lesa a se to pak potrhne. A to je moje rada, prosím vás. Vydržte. I když vás nebudou mít rádi, budou se vám smát, budou vás zesměšňovat, budou si říkat, že jste divný, tak ve finále, když tam furt budete líst, tak vás nakonec prostě začnou, protože na vás zvyknou, chápete to. A to vlastně říkal i Karel Gott. On říkal, netočte se mnou videoklipy. Ne, on říkal, že to rád točil ty videoklipy, ale všichni mu říkali, Karel, ty videoklipy netoč, teď ty nevypadáš dobře. No a pak se na něj prý zvykl, říkal. No jsi hrdá na to, že jsi Češka. Já jsem strašně hrdá na to, že jsem Češka, já v konce vidím tak schopný Čechy. Jako mě jenom mrzí, že se prostě srážíme navzájem, jako to je úplně děsná, absolutně děsná vlastnost. Jako kdybychom se podpořili tak, jak se podporují Amici, tak bychom byli úplně jako národ jako totálně jako nad všim a nad všema, jako nechci se jako povyšovat, nebo jak to říct, ale máme dost bystrou inteligenci, máme jako hodně řešení na jednu variantu třeba, což jiný národy nemají, ale hlavně máme jako bystrý nápady, jsem celkem hluboký, jenom se nesmíme prostě snižovat a srážet, to je úplně strašná škoda. Na závěr je nějaká věc, kterou bys si chtěla změnit ve světě? Já bych chtěla změnit sebe, abych byla ještě trošku produktivnější a uvolněnější a možná tak nějak jako nehledala, pořád ještě trochu hledám, když říkám, no, občas. Nevím, proč to způsobuje, jestli ta doba jak vás trochu překrucuje, protože lajky na těch sociálních sítích vás někam jako řídějí. A vy jste třeba trošku někdo jiný, ale vlastně se trochu přizpůsobujete tomu virtuálnímu světu, který tak nějak jako těma lajkama něco vám dává víc, jo? A něco vám dává méně lajků a vy pak jako sdílíte se světem to, co chce vidět, ale vlastně to nejste úplně vy. Protože vy jste ještě mnohem širší hledisko, takže já bych hrozně ráda změnila to, aby jsme se nebáli sdílet své celé já. Tak já vám chci poděkovat ještě jednou za tyhle otázky a slibuju, že nějaký další odpovím příště. Díky moc, mám vás ráda. Bez vás bych tady ani nebyla, takže děkuji.